Přátelé, já vás zdravím. Tohle z toho zelený pivo vařil Tomáš Mikulica. Já ho jdu ochutnat. To je hezký, že jo? Teďka objevil teprv, že mám na stole takový hezký kuře. Doufám, že to je kuře. A to pivo ještě jednou ochutnám. No, takový příjemně hořký. Jako za mě v pohodě. Za mě dobrý pivečko. Takže Tomáš Mikulica, palec nahoru. A ode mě všechno. Přátelé, mějte se krásně. Jo, jinak jsem pod Nuselskýma schodama. Jo, jmenuje se to tady Excelsior. Jsou tady takový na restauraci netypický sedačky, takový. Že se v tom fakt jako docela dobře sedí. A to už je fakt všechno ode mě. Mějte se, čau.